než jsme byli zvyklí v minulých dnech. Ale to jistě nevadí ani koním, ani jezdcům, ani divákům. Pojďme společně do druhé poloviny startovní listiny. Tu nám otevře Kira 3 v sedle s Alžbětou Duckou, dvojice, která reprezentuje jezdecký klub Všetice. No, Alžběta Ducka a Kira, to je dvojice, která si připsala 14 bodů v první a 17 ve druhé kvalifikaci a do dnešního finále jdou z druhého místa, takže to by mělo být velmi žhavé želízko v ohni a je klidně možné, že by i Alžběta Ducka mohla základní parkour zvládnout bez zaváhání a tím vypálit rybník těm, jak už jsme říkali, jednochybovým dvojicím v základním parkouru. Dvojice zatím stále bezchybná, teď tady ta diagonála a obrat na poslední překážku. První bezchybná dvojice, Kiraci a Alžběta Ducká. No a to znamená, že pro ty, kteří si přivezli jednu chybu v základním parkouru, končí dnešní finále, protože sen o rozeskakování v tuto chvíli se rozplynul. Libor Stuchlý a JLB Vavo Šopin dvojice kování. Takže dámy a pánové, v aréně vše připraveno k rozeskakování dnešního finále Amatér Tour. Pouze dvě dvojice dokončily základní parkour bez chyby a tak jdou dál. Která z dam dnes stane na tom stupínku nejvyšším? Buď Alžběta Ducká, anebo o jednu generaci starší Dana Pinkavová. Tak uvidíme, jak to dopadne. Která z dam se nejlépe srovná s nástrahami tohoto zkráceného parkouru. Ještě jednou trasa 3, 4, 5 AB, 8, R12 a R13. Jdeme na to, v kolbišti je Alžběta Ducká a Kira 3. Alžběta Ducká, která vede průběžné pořadí seriálu Amatér Tour, má na svém kontě 24 bodů, 11 z Martinic, 13 z Brna. Kolik to bude dnes? 3, 4, bez zaváhání, teď tedy kombinace, 5 AB. Ostrý obrat na osmičku, to je stejně jako v případě té minulé soutěže, kde se rozeskakoval Pavel Holešovský, Jiří Hruška a Marek Klus. A teď tedy poslední dvě překážky, R12 a R13. Zatím je to bez chyby. Dvojice byla bezchybná a ten čas je, dle mého mínění, hodně dobrý. 37,21 sekundy. Čas 37,21, dvojice bezchybná a to je hozená rukavice pro...